Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Pojďme na to, rozšířit ještě. Já jsem tady koukal, vlastně naše říše by se mohla rozléhat určitě takhle, celý tohle z toho. To je jasný už. Ale můžeme zabrat v podstatě i odsud, takhle. Včetně asi tohodle třeba. Tohle určitě teda mimochodem, to je bomba systém, tohle to je Garantium zase druhý. Takže to je dalších 10 plus 10 hull points, 10%. Což mi říká, že bychom to mohli udělat docela rychle. Tak, já jenom jsem přemýšlel vlastně nad těma frakcema tady a úplně si nejsem jistý, co s těma dělat. Protože jediný vlastně velký zásadní a důležitý způsob, jak jim vylepšit tu jejich spokojenost, tak je agresivní diplomacie, což je neomezené válčení. Takže to je něco, ale co já dělat nechci teďka ještě. Protože nemáme úplně zajištěnou nějakou flotilu velkou, v podstatě nejblíž, s kým bychom mohli válčit, je tenhle ten režim of Hyrkeli, ale ty jsou k nám jako naklonění nějakým způsobem, tak to asi úplně dělat nebudeme. Ale každopádně, teďka budeme asi víc hrát, možná méně kecat. To je Sietu. A já jsem si říkal, že v Sietu bychom mohli postavit tohle, ale já to teďka úplně nepotřebuju tam, než se na to vykašleme. Určitě chci udělat Siriusu Spaceport Construction Ship. Jedna věc, druhá věc, sektor. Nám tady chybí energy kredity, tak jsem si říkal, boom, připojíme energy kredity. Jasně, jsme v mínusu, ale my to vykompenzujeme. Sektor. Dobře, sektor je vytento, ty seš Gaspar, ty můžeš zkoumat ty anomálie, což je tohle, to tady potřebujeme tebe. Tady potřebujeme taky tebe? Jo, to jsou oba stejné. Aha. A kde je ten na ten construction ship? No, nevím. Nevadí. Tak, i tam. A další věc, co jsem si říkal. Na planetách, jak máme tu frakci, že jo, ty vanguardy, tak oni jsou nespokojení a jejich nespokojenost, já myslel, že ta nespokojenost, protože nespokojenost, nebo nižší spokojenost, takhle ovlivňuje produkci. A já jsem si myslel, nebo říkal jsem si, že vlastně, když oni mají nižší produkci, tak je to znázornění jakoby červenýma číslama, jo, že tohle zelený čísla, to jsou červený čísla, ne. Možná ještě, kdyby měli nižší produkci. No a pak jsem si říkal, jako, Já mám jídla dost, proč mít jakoby tu spokojenější frakci na jídle, proč ji nedát třeba na minerály, že jo? Hele, 7, paráda, jo? A tady zase výzkum, jako, hoši, bum, 3-3, najednou, ne 2-2, 3-3, paráda. To je takový detail, jako, který jsem si říkal, že by mohl mít celkem i vliv na některé věci. A tohle dáme asi semhle, tak. Sice nám to vezme jedno unity, ale to asi úplně nevadí. Prostě všechny ty nespokojence dáme na zemědělské práce. Budou farbařit. Takže takhle. Kde máme dalšího nějakého nespokojence? On tady jich moc nemáme. Je dobře. Na jednu stranu. Na druhou stranu bych sem potřeboval... Jo, to je jedna věc. Druhá věc, co tady? Já tady mám plus 16 minerálů. To je docela slušný, 16 minerálů.
Přemýšlím, jestli tam dát mining network, ne. Počkej, tady byl postavený... Jak se to jmenuje? Já jsem to ještě nevyzkoumal. To zkoumám, nevyzkoumal jsem to. Ne. Plus 10% minerály, ne? Tak nic. Tak nemůžu asi evidentně. Přemýšlím, co tam dát za budovu, jo? Ale my tam dáme asi ten Gene Clinic, až se tady vyzkoumá. 2 Society, 1 Unity. Super. Zde to bude chtít taky přehazovat. To znamená na žrádle. Hele, ty... Jsi tady správně. Ty jsi tady špatně, ale... Takhle. Já možná obětuju jedno Unity. Takhle. A tady se nám něco postaví, ale já to jídlo asi úplně nepotřebuju tady. Tohle co? Mineral Processing Plant. Jak to, že to tam nemám na výběr? Tady to mám. Tady mám jenom 14. A tak 14 není špatný zase úplně na druhou stranu. Kdybychom to tady postavili. Tady postavíme určitě ještě Stronghold, postavíme tady Processing Plant, postavíme tady ten monument, takže to jsou tři budovy. 1, 2, 3, zbyde nám 1, 2, 3 políčka prázdný, 3 políčka prázdný, dobře. Případně tohle taky zbouráme, to jídlo, takže tam postavíme Gene Clinic, OK. Dobře, tak to tady můžeme postavit. Protože my potřebujeme, jasně, zbavíme se jídla, my potřebujeme minerály teďka hodně. Tak, to je tahle věc. Tohle ty tam jedeš, tohle máme, tak to můžeme zase pustit na chvíli. Uqualon Prime. Construction project concluded. Jo, to jsou naše construction shipy. Ty nám tady konstruujou. Hele, ty, pojď sem, zaber tohle. Ty jsi tady. Pojď tam zabrat třeba tohle, tak. Jo, a tebe jsme postavili, takže ty bys mohl jet... Já chci totiž zabírat další sektory a mně se strašně líbí tenhle sektor. Takže pojď sem, ale to tam úplně nepotřebujeme, to je zbytečné, takže dobře, tady máme construction ship, ta tam pojede. Pojď sem. To je strašně daleko. Sem se musíme taky, ale to je hrozný, tady prostě tyhle sektory jsou tak zabitý, nebo systémy, tam nic není. Výborně. Tak. To prozkoumej. Můžete si vyléčit? No, oni se tam hejbou, ale nějakým to trvá. Nějakou planetu novou to bude chtít. Mně se docela... Jasně, to je ta nezaměstnanost tady. Jo, ta nezaměstnanost tady je zajímavá a my to uděláme takhle. Nezaměstnaný bude Jouda, kterýmu se něco nelíbí. Dobře, tady jsme construction... Pomalu se nám tvoří populace, pomalu. Plus 24 přebytek jídla. On ten přebytek jídla... Na té planetě daný, OK, ono to rozhoduje ještě na té dané planetě, ten přebytek. Nejenom jako z celkovýho hlediska, ale že to podobně jako v civilizaci, že? Přebytek v tom daném městě, že jo, ovlivňuje, přebytek jídla v tom daném městě ovlivňuje, nebo tady na té planetě, ovlivňuje i rychlost tvorby populace, takže... Zase jako úplně nahrazovat takhle, nebo snižovat ten, tu produkci tý, toho jídla kompletně není úplně ideální, ale... Co se dá dělat, jako... Potřebujeme jiný trošku věci teďka. Máme políčka odkrytý, tak to je v pohodě. No, my to můžeme udělat takhle jednoduše, že jo, zatím. A uvidíme, co se vytvoří tady. Tady ale nahradíme to taky něčím. A to něčím... Čím? Něčím čím?
Čím. Nevím čím. Víte co, já ještě prvé udělám tohle z toho. Novou colony ship. Protože my zabereme tohle z toho. Ono to sice nešlo, že jo? Ale ono to jde. Protože já to vím, protože já jsem to hrál dopředu. já jsem si chtěl zkoušet pár věcí, protože se mi nechce jako... Upřímně se mi nechce začínat novou hru nějakou, protože ono trvá, než se dostanete nějakou úroveň a já na ten čas prostě nemám hrát paralelně další Stellaris, protože hraju další Surviving Mars, čtyři série Warhammerů a ještě do toho teďka hodně hraju Overwatch, takže prostě nemám na to čas, tak jsem si jenom tak pokračoval dál v tomhle, ve vedlejším saveu a ono to jde, ono to předtím nešlo přece, že jo, jsme to se to zkoušeli, tady ten Barnard Star, ale ono to jde, tak to uděláme, ono půjde i tohle, i když tam je taky minus 5 habitability. Tak, to je ta loď, kterou jsme, jak jsme tam posílali ty construction chip a mám takový pocit, že jsme to asi nestihli nebo něco, já jsem si to zase, dopadlo to úplně stejně jako předtím, když jsem to hrál dopředu a zase nevím, co se stalo úplně, že jsme to nebyli schopni zachránit, že to narazilo do asteroidu a rozflákalo se to na kousky. Tak, je to nemilé, anebo můžeme dát, že náklad byl důležitější. Já jsem dal předtím, když jsem to hrál, tak jsem dal nemilé a teďka jsem dal teda, jakože náklad byl důležitější, no tak uvidíme. Jo, tady potřebuju 1,4, to nevadí, pojď sem. Počkej, zadáme úkoly construction shipům. Jo, ty nemůžeš nic, protože my nemáme ty, jo, my nemáme. No, co nemáme? Víte, co nemáme? Nevíte, já vím. My nemáme minerály. Co s tebou? Jo, co s tebou? No, jednoduchý úplně, co s tebou? S tebou tohle. Tak. Gaspare. Romero. Výborně. Kliniku jsme dokoumali. Upgrade lodí a údržba lodí. Tohle je nový, to jsem neměl. Cytorevitalizační centrum, 2 unity, growth speed 20%, biolabka 2. To je zajímavý. Biolabku nám to bude házet furt, ale tohle to je zajímavý. Tak, jo. Jo, a tu gene kliniku jsem tady chtěl, že jo. Jo, 150, nemůžeme. Málo minerálů, potřebujeme minerály prostě. Nemáme minerály, což si říkám, že bychom tady mohli postavit. Tady je trojkovej minerál, jasně, dobře. Já jsem myslel, jestli tam není dva a pak nějaký jedničkovej nebo něco takového. Ne, je tam trojkovej. Co ty děláš? Ty nic neděláš, ty zkoumej třeba tenhle. Když jsi tady už u tohohle, to by mohlo být fajn, že? Nemáme nějaký projekty, máme minerály, jasně, máme tohle, ale na to, co se tam blíží, tenhle ten Yoda, Leif Erikson, to tady zkoumá. Zrychlíme asi víc ještě. Zrychlíme ještě víc. Tak. Welcome 3. To je jediný, co... Jo. Mě štve, že se ten dá přesunout na to. Jo, tady. Jo, je to tenhle ten. Jo. Should will be needed to power through mapping of... Jo, takže my buď to necháme tak, jak jsme to vyzkoumali a zjistíme jenom, že tam je plus 6 physics. A nebo zaplatíme ještě další 200 kreditů energy s tím, že máme 50% šanci na úspěch, že stabilizujeme planetu a bude v nějakým jakobyže zajímavějším stavu pro nás. Otázka je, k čemu nám to bude.
Ono už je to docela mimo takový ten plánovaný sektor, nebo ten, ty hranice, který já bych si představoval pro to naše impérium, pro tu naši republiku. Protože jsem říkal, že bychom mohli skončit někde tady, takhle, jako tady přesně tohle z toho. Tyhle systémy bychom mohli mít. No. Hele. Já jsem... Jak jsem to hrál dopředu, tak jsem dal tohle. Dáme tohle. Ať je sranda. Diplomatická urážka. Tak to by nepřišlo bidule. jak je to všechno náhodný v podstatě. Nebo všechno úplně. Ne, ale dost věcí je náhodný. Zajímavý, no. Tak nás urážejí. Nevím, proč nás urážejí. Kvůli tomu, že je to jako kvůli tomuhle? Těžko říct. To je ten Vilkam, jo. Takže tam to máme projekt. Vyzkoumej to. A Vilkam Arid. To je skvělý, to jsme toho. Ale získali jsme 350 physics a 350 engineering, což je docela fajn. A je to 25-kový arid. Doprkýka! Co to je? Tak to je masakr. Tak to je masakr. No ty bláho. Chápete, že kdybychom to terraformovali, tak máme 25-kovou planetu. No ty vole. Okay. Dobře. Dobře, jo, to by šlo. Bychom potřebovali, víte, co bychom asi potřebovali? To zabrat nějakým způsobem. To bude drahý, ale kolik by to tak stálo? Kolik by to tak stálo? 210 influence. Výzkum, máme štíty. Tak, buď to může vyzkoumat lasery Energy Nexus. Oh, 4 energy a plus 20%. Ale my dost kašleme teďka na výzkum poslední dobou. Já to vidím. A upgradeneme flotilku na nový štíty. Jasně. Co jsem tady... Cože jsem? Jo, možná jako... Co? Construction queue? Oni něco stavěli? Nic nestavěli přece. Nevím o tom, že by něco stavěli, hoši. Tady jsou 2-2-2, že? Ne, 3, jo, 2-2-2. To je takový... Chci využívat spíš ty... Jakože... bodíky, které jsou víc jak... Jako 3, kde je 3 aspoň. Tady máme co? Tady máme 4-3 do prkínka, proč tady nejsme? Jeď sem. Ty jdeš tam. Tak, 150 engineering a jeden ten artefakt, to je ten special project. Tady to dělal Gaspar, že jo? Ne, Life to dělal tady, Life Ericsson, tak ty běž dělat ještě tenhle druhej. Tahle Starship Construction by mohla udělat 3 society třeba. Jasně. Tak a máme 226. Kolonyship se staví. Tady se nám staví tohle, takže my to prohodíme takhle. Nebo to prohodíme takhle. Tady stejně dostáváme 3. Tady jsme dostali 2-1-2. Dostávám stejně, ten týpek je v pohodě, tak to je dobrý. Co tady postavíme? Ale Gene Clinic asi, že jo? Třeba. No, kliniku na Geny. Jasně, proč? Hele, proč ne? Já to jídlo tady... No, počkej, ono jídlo nám klesne, že jo? Pak jsme na nule, teďka nám bude... To nám bude blbnout ale ta, že jo? To nám bude haprovat... Hej, jo, to nám bude haprovat... Tvorba lidí.
No my máme 25% a 10% z různých těch bonusů. Growth progress je 1,66% za měsíc. Tady... No, já už tady nemám s čím srovnat, to je ten problém. Protože už nikde nemáme planetu, kde bychom rostli. Hájajaj. No nic, uděláme tam jídlo ještě jedno. Jednu farmu tady uděláme, ale to je všechno na jídlo, pak už kaž. A nebo upgradeneme tuhle farmu. No vidíš to, jsem chytrej. A teď jsme ale minus, to nejde, to musíme nechat takhle. Special project, jasně. Jasně, jasně. Construction ship, kde to máme? Jo, to je tohle, no, to mě trošku... Pak jdi sem, OK. Tak, ty seš tady. Jsi tady, máš tady ještě nějaký věci? Tohle je sakra systém, ty kráso, 14 minerálů. Tak planeta celá, ten systém. Tohle musíme taky kolonizovat, že jo. To je spousta, já to vím, ale prostě není... Nemáme úplně dost... času a prostředků. Tak, colony ship. Jo, oni jsou tady lidi na té colony ship. Já nemám možnost, jak to změnit. A to je tím určitě, že ti roboti jsou ještě jakože servitude, že nemají ty práva a že jsou to v podstatě otroci. Takže my můžeme kolonizovat tohle z toho, což předtím nešlo, že jo. Dáme to semhle asi, jasně, proč ne, a uděláme to součástí sektoru. Ten sektor, jak je na tom, minus 56 zase. Hele, ty se vyděláváte docela dost minerálů, ale to vám nechám, ať rostete, oni docela... Přemýšlím, co jim dát ještě třeba. Tohle je zbytečný asi úplně. No Barnard Star dostanou pak, tak to je v pohodě, to budou mít hodně toho. Ježiš, tahle ta skladba je skvělá úplně ve Stellaris v tom soundtracku. Úplně nejlepší skladba tam. Co se stalo? Co jsme... To jo, tady jsme do toho, takže ty jedeš dál. OK, special project. Jo, Makaru, to jsou další. To jsou další ty kočovní, tady byly ty první, tady jsou ty druzí. A mimochodem, já jsem koukal na jednu záležitost, to je tady v kontaktech. A my je můžeme, jakoby navést, aby na někoho útočili. My můžeme najmout. A můžeme poprosit, aby přestali s tím pekelním s křikem, nebo s tímhle s tím. Tak. A pak jsou tady obchodníci, se kterými můžeme třeba obchodovat, že budeme dostávat 10 minerálů za 20 energy. A budeme zlepšovat jako jejich názor na nás se bude zlepšovat. To je hezký, ale úplně to asi teďka nějak nepotřebuju. Tak, někdo. Výborně, tak jsme se zase rozšířili. Rozlejzáme se po celém tady systému, potřebujeme trošku vylepšit asi ty energy kredity zase, takže pojď sem a pak pojď sem. Tak, zahajujeme kolonizaci. Signál Gaspar Romero, je tady, to je tenhle ten Gagarin, myslím, že jo. Jasně, vyzkoumej to. Tam se blíží ten science ship, dobře. Tak, Pirate Sighted. Oh, to se mi nenabídlo minule, když jsem to hrál. To se mi nenabídlo. Dobře, kde jsme našli piráty? Opět zde. A já jsem to hrál až do roku 56, 2256 a nebyli tam piráti.
To je hodně náhodná, to jsou náhodné prostě události, to nemáte šanci ovlivnit, tak mimochodem to je tak tomu chytrákovi z komentářů opět, který mi tvrdil, že mám 4 někde flotily, který musím zničit, jak se budou objevovat furt. Oni se budou objevovat furt, protože to je prostě náhodnej event. Pojďme sem, protože oni by mohli jet tam. Samozřejmě, že tam jedou. Počkejte, moc věcí najdou. Limbo, tak. Zase nějaký trezor. OK, nějaký databanky, blablabla, spousta věcí jsme našli. Takže, without the expert field, we could upload the scans to robots. However, it seems uncertain whether the robots are sophisticated enough to support the... Jo, takže bychom prostě nalezli digitalizovaný skeny mozků, nějakých mimozemšťanů, a které byly zachovány na té planetě v tom krytu, že je někdo najde. Jo, a my máme možnost je nahrát do našich robotů. Tady to mimochodem začíná být velice, velice chytré a velice, jako velice skvělý nápad, že? Můžeme nahrát do našich robotů a samozřejmě ty mimozemštění určitě budou velice mírumilovní a vůbec nepřevezmou kontrolu na naší republiku. To víš, že jo. Takže můžeme nechat tam chcípat nebo nechat bejt prostě, protože oni jsou v podstatě mrtví ve stavu takovým jako toho limba, že jo. Dostaneme 500 engineering, nebo uploadovat ty mozkové vzory, nebo neurální vzory, a nebo je downloadovat do našich databank. Tak, tohle určitě asi dělat nebudeme. Já se bojím to udělat, protože já mám takový pocit, že to bude mít následky, které se mi úplně nelíbí. Pravděpodobně už jste někdo na takovýhle event narazili a víte, jak to dopadá, ale já to nevím, takže možná vím, protože jsem to měl, ale nikdy jsem to asi neriskoval. Necháme je bejt. A jo, to je další ten special project. Takže to nám dokončilo se tady hodně projektů. My jsme teda splnili všechny tyhle ty, co víme zatím. Tím pádem bychom mohli plnit... Ne, nemám, okej. Tím pádem bychom mohli jet sem. Tak. Ty bys mohl teda sem. A druhá flotila se účastní boje. To bude krátký boj. Piráti nebudou mít šanci. Zvláště díky našim novým štítům, které krásně stále drží. Tak. Výborně. Zajímavý teda je, mimochodem, já nevím, ono to asi bylo třeba už od předchozích patchů, ale já samozřejmě to vím jenom od 2.0, že dřív zůstávaly trosky po každý bitvě. Teďka už jenom po některých bitvách. Takže to je taková zajímavost. Jo, tady teda uděláme tenhle ten nový systém. Tak, to je všechno. Populace, pokud to bude v tom trendu, v jakým to šlo, když jsem to hrál sám, tak by měla růst tahle ta populace oproti týhle. Výrazněji. Tak, na zemi... Potřebujeme... Otázka, jo. Potřebujeme jídlo na zemi, kde je plná populace už. My tady máme fakt 30 jídla, produkujeme. 8 a 4 je 12, to je 20, 24, 30. Fakt, že jo? To se nezdá. Já totiž přemýšlím, že třeba tohle zbourám, že jo? Tyhle ty dva. Těch 8. Protože co nám to dává teda?
Jídlo reprezentuje bla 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 a růst populace. Jasně, přebytek jídla bude uložen, bla bla bla. Pomáhá růstu populace. Jasně. Takže jediný vliv je vlastně na růst populace. Dobře. Takže tím pádem my to co? My to nepotřebujeme. Tak, no a teďka spíš přemýšlím nad jednou věcí, jestli to udělat tak, že zbouráme jednu z těch a postavíme tam třeba, to je asi zbytečný. Ne, myslím, že dobře, tady dostávám ten adjacency bonus, ale ne, my to zbouráme tady. A replace a postavíme tam něco ve stylu, kolik máme tady minerálu? Hele, minerálu máme dost tady na té planetě, to je docela slušný. Co tam postavit třeba ten processing plant, plus 10, ještě dostáváme 10%. I ta stronghold se tam bude hodit. To postavíme třeba pak místo tohohle. Já postavím tohle teďka. Jasně. Tak jo. Dobře. Tak, we're free transmission, co to je? Co jsou to zase? Curator order. Výborně. Striking hostile station. Paráda, zničili jsme piráty. Jasně, víš toto, ty si zajď zpátky, tak ty to tady stavíš. Co to je zase za special project? Tady, graveyard, pohřebiště, nějaká bitva, titánová, nebo bitva titánů, Titanic battle. Tak, tohle jsme vytento. To znamená, že my můžeme jít tamto, tento, takže pojď sem, hele, a boom, tyhle dvě, zatím, prozatím, jo. On dojel teprve sem, hele, ach jo. To je Glancing, to je ten Titan battle? Nevím, každopádně jsme získali 150 inženýrík. Jak jsme na tom s výzkumem? Nic moc. Tak. Zde. Zde teda chci stavit co? Gene Clinic, že jo? Na to máme prašule už. Tak, ty neděláš nic. Tak. Ty začni dělat něco, jakože třeba tohle a tohle. Výborně, to se nám zase děje věcí najednou. Co můžu dělat tady? Tady můžu stavit, že jo? Tady můžu stavit tohle. Tady máme plus jenom jedna jídla a my budeme stavit ještě hodně populace. To znamená 1, 2 a 3 a 4 a 5 a 6, 7, 8 populace ještě. Takže tady opravdu asi budeme potřebovat postavit tu hydroponickou farmu. Tak, construction complete, to bylo zde, tyjo, to je sektor. Co dál? Physics, Physics Society, minerály. Podpoříme trošku vědu teďka. Paráda. Tak, vy se vylečte, když už jste zpátky doma. Jasně, víme. Paráda. Tak, se nám to se tady nakupilo, takže ty tohle. To je opravený. Ty jsi postavil tohle. Tak běž. Dělá třeba tohle. Tak. A. Mě pustří jenom teda. Paráda. Jop. Co tady? Jídlo je, jasně, plus 3, upgradeuj to, hele.
Tam zbývá poslední políčko, necháme to zatím bejt, jo, spousta věcí, co můžeme dělat. Tak ještě postavíme tady tyhle ty dvě věci a mizíme dneska už, postavíme tohle. Kde seš? No proto, občas je línej mě přesunout. Postav mi tohle, i když ono se to zlepší, ty energy kredity díky tý, jak skončí ta kolonizace, tak se to, ale petlajs, tak se to zlepší, ale nevadí. Tak, to je všechno, co jsme dneska chtěli, bylo toho zase víc než dost a příště budeme pokračovat, snad to tady tak nějak zase spojíme, už máme trošku influence a můžeme začít to, já si brousím teda zoubky na tuhle planetu, ten Welcome 3, ten vypadá hodně dobře, blízko je i tohle, což bychom mohli obsadit, teda to je fakt pěkný 75, ale úplně si nejsem jistý, jestli se to tady bude líbit hochům, ale ty bláho, tyhle, ty, tady jsou ne, to je furt ta sama, já myslím, že to bliká tohle, ale to je to, nic, ale tady je, Gaia, páni, my tady budeme muset udělat asi nějaký sektor, možná, že bychom šli do války s nima, nad Funkan, kde jste nad Funkani United, tady, plus 10%, no, nebo 10 prostě, jak jsem to hrál, tak byl special project, že jsme objevili nějakou jejich starodávnou písemnost a my jsme jim dali tenhle dokument a oni nám dali docela dost energy kreditů a minerálů za to. Takže to bylo super, jsem zvědavý, jestli si to objeví taky, nebo to bylo čistě náhodná záležitost. Uvidíme ale v příštím díle, protože já vám dneska moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Ze hry Stellaris se začalo Let's Play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.